určitě si všichni vzpomínáme na velmi charismatického Petra Hapku a toto je jeho dcera Petra, tak je Petra. Jak vzpomínáte na svého tatínka? S láskou a s radostí hlavně. Strašně ráda na něho vzpomínám. Vy jste ale dlouho nežili dohromady jako taková skutečná ne, rodina? Ne, my jsme žili dohromady, až když jsem se já přestěhovala do Čech, což mi bylo 29. Ale vídali jsme se a měli jsme skvělý vztah od mého dětství. Ale bohužel vždycky na 2 měsíce ročně. No. On potom měl jiné partnerky, vaši rodiče se rozvedli? Rozvedli se až mnoho později, ale odešli od sebe. Já si ani nepamatuju, kdy se to stalo, protože jsem byla moc malá. A já to brala jako fakt, že máma je tady, táta je tam a že ty světy vlastně jsou úplně jiný, takže... Takže jste mu to nezaznívala nějak? Ne, v žádném případě, ne, nikdy. Kolik máte dalších sourozenců? Mám jich 6. Setkáváte se? Ne, už ne. Už vůbec ne? Od smrti s táty? Od smrti táty, ne. Kdy jste vy vlastně odešla do Říma? Já jsem se tam narodila. Vaše maminka byla Italka, nebo? Moje maminka už měla pas a chtěla, aby se narodil svobodný člověk, takže odjela z Prahy do Říma rodit. A vy máte jaké občanství? Obojí. Tady se opět jako prezentujete jako zpěvačka, pokud vím. Ano. Vy ve svém repertoáru máte i nějaké písně Petra Hapky? Ano, ano mám. Strašně ráda je zpívám. No, o něm se vypráví celé historky, že sbíral staré věci a já nevím. To já dělám taky. Začala jsem jeho starýma věcma a teďka už mám několik zbírek. Přidáváte jako k ním. Pan Horáček, vlastně jeho velký parťák, teď bude kandidovat na prezidenta. Budete ho volit? Samozřejmě. Budete Horáčka volit? Jo, jo. A v jakém vztahu jste k panu Horáčkovi? Tak znám ho od dětství, byl to takový strejda. Když se řekne Petr Hapka, tak je to takový jakoby... Má image bouřliváka. Je to správný obraz, nebo byl úplně jiný? A tak bouřlivák nebyl, on byl strašně klidný. On proplouval tak flamendr občas, samozřejmě. Střídal těch partnerek hodně, on si nemohl najít tu pravou, nebo to byla jeho povaha taková, že... To byla jeho povaha. Když byl mladší, tak střídal hodně, ale pak, když se stárnul, tak měl stálý partnerky, no. Ta jeho nemoc se objevila tak jako najednou, nebo vy jste už viděli třeba, že zapomíná cestu nebo něco? Kdybych tenkrát věděla o té nemoci, co vím dneska, tak asi by se to dalo podchytit mnohem dřív. Jenomže nikdo z nás netušil, jak se to projevuje a co se s tím dá dělat, takže když už jsme to zachytili, tak bylo téměř pozdě. No a pak to šlo z kopce. Nehorázné způsoby. A jak se začala projevovat ta nemoc? Že vám třeba volali, že máte tady tátu, nebo? Ne, to ne. To ne. Spíš volal táta, najdi si mě, protože nevím, kde jsem. A ono vlastně pak se to tak nějak jako to propuklo s tou celkovou narkózou. On vlastně měl kyčelní kloub, jo, operovaný. Krček. Krček. A vlastně on spadl, nebo co? On se ho vyhodil. Nebo nikdo neví, protože byl sám doma a... A lékaři věděli, že ohrožují jeho život, když ho budou operovat a v celkové narkoze se tyhle věci... Víte co, když posloucháte jenom vystrašenou dceru, tak asi to nebylo moc důrazný ode mě, nebo... Že jste upozornila? Samozřejmě, že jsem upozornila, ale nikdo mě moc neposlouchal. Ty poslední roky byste asi nejraději vymazala? V žádném případě, ani náhodou. Ne? Ne. Ne, to mě dalo strašně moc. Co vám to dalo? Ve vztahu s ním. Pochopení, souznění, lásku, to že nemluvil úplně perfektně, to neznamená, že mě toho spoustu neřekl. Máte nějaké jako spory s těmi ostatními sourozenci třeba o majetek a o takovéto věci? No za prvé uběhlo mnoho a za druhý tedy žádný spor nemůže být, protože jsme všichni stejný děti jednoho otce, takže se všechno dělí na rovné stránky. Já nevím, kdo si vymyslel tu blbost, že se nějak... handrkujeme, není o co. Každý si vzal, co chtěl, ta, co vzpomínal nejlíp. Jste vdaná, nebo? Jsem vdaná. Máte i děti? Nemám, nechci. Mám pejska. Nechcete? Nechci. Ani do budoucna? Ne. Smím vědět, jako proč má na to... Někdo se tak narodí. Že to takto máte? Já nemám mateřský instinkt, tak nevím, proč bych měla. A váš manžel také nemá? Otcovský instinkt. Můj manžel má a taky má úžasného 7letého syna, který k nám jezdí. Aha.
a je to krásný takhle.